Zdravím vás, super kravaťáka, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. S updatem 1.26 na začátku září 2024 jsme se dočkali příchodu linie československých lightů. Počínaje tedy týrem 7, což je Škoda T17, a právě o tomhle sedmičkovém scoutovi si dnes řekneme něco víc. Můžeme ho vybavit dvěma kanóny, jedno je 660mm, druhé je z 75mm. A můžu říct, že i s tím základním se celkem obstojně dá v té bitevní vřavě přežít, ale pochopitelně budete chtít to topové dělo, s tím, že to základní 129 pene, to už není nic moc, dáváte 80 poškození, ale je to zásobníkové dělo, to znamená 5 ran po 80, znamená to 400 poškození na zásobník, přičemž doba nabíjení mezi granáty je 1,33 sekundy, takže velmi rychle to vyprodukujete. A vůbec nevadí, že máte poškození za minutu totálně bídné, mimochodem čas zaměření moc pěkný. A ten velmi solidní čas zaměření pokračuje i v případě toho topového 75mm děla. Trošku se zvedla alfa na 100 poškození na výstřel, máte 5 granátů, to znamená 500 poškození. A to už je poškození, se kterým musí počítat téměř jakýkoliv týr. Řekněme, že ty devítky, tam je malá šance, že dáte všech 5 granátů, nicméně proti týrům 6, 7, 8 to si nikdo za klobouček nedá. Takže určitě tenhle ten stroj je nebezpečný, umí být nebezpečný. 142 pene se základní municí, není to úplně nejlepší hodnota, ale není to ani nejhorší, mám pocit. 188 na goldu, určitě ty goldy tam voste, budete je potřebovat, protože spousta osmiček a neskonulý devítek, zkrátka máte bancíř a 142 pene vám skutečně stačit nebude. Opět doba nabíjení mezi granáty 1,33 sekundy, takže krásně vyflušete rychle ten zásobník, o to jde samozřejmě především. 12 sekund doba nabití se vším všudy, tak já nabím nějakých 11,59, máte vlastně v blesku rychle nabito poté, co se despotnete. Já mám rád tyhle ty zásobníky, které se nabíjejí skutečně kolem těch 10-11 sekund, protože vy se prostě stejně potřebujete kolikrát despotnout a pak můžete švihnout zase nepříteli další sadu dobrot do zad. Poškození za minutu vypadá strašidelně, ale ono upřímně není ani nejhorší. Každopádně u těch zásobníků nehleďme na to tolik, protože vy zkrátka využíváte té příležitosti, kdy nepřítel se na vás nedívá, nějak ho přepadnete a dáte ten zásobník a zase zajedete. Přesnost 0,4, vypadá to hrozně, ale tak hrozné to není, ale pochopitelně tenhle ten stroj není tady od toho nebo tohle dělo, abyste někoho trefovali každou chvíli na 500 metrů, na to samozřejmě zapomeňte. Čas zaměření 2 sekundy, se vším všudy, pak já tady zaměřuji 1,88 a kdybych tady dal ještě bukty, tak je to 1,8 sekundy, což si myslím, že je fajn. Určitě je také fajn sklopení děla, minus 8 stupňů, vydělá 20, takže na dělo jako takové si určitě stěžovat nemůžete. Pochopitelně tenhle ten stroj se hraje spíše tou taktikou někomu dozad do boku, případně papírové tanky také zepředu, ale hlavně využívat toho, nepřítel na mě nekouká, než na mě koukne, má tam dvě rány, pak si zhodnotím, jestli je pro mě ideální dostřílet třeba ten zásobník, anebo ne. Samozřejmě podle jeho alfy a podle situace na bojišti. Hápka. Hápka vypadají hrozně, ale je to light. Nezapomínejme, že je to light, který, a asi to tady už jsem měl propálit před 4 nebo 3,5 minutami, tenhle ten stroj se podobá spíše střednímu tanku. Jako spotter není dvakrát excelentní, tak bych to řekl. Určitě musíte neustále dávat pozor, kdo proti vám stojí, a většinou ty souboje, spotovací souboje, s konkurencí tak většinou prohráváte, alespoň já mám takovou zkušenost. Naopak jste schopni tu misku vah té bitvy překlopit na vaši stranu díky tomu, že máte schopnost rozdávat poškození. Řekněme, že to spotování, to je taková nějaká menší třetina toho tanku. Možná, že jsem na ten stroj přísný, ale zkrátka v případě, že máte na každé straně 2 nebo 3 lighty, tak nechte radši tu práci těch lightů těm skutečným lightům a vám, co by středně lehkému tanku, využijte to, až když už nebude žádný light, tak pak, dejme tomu, ten spotting může přijít na řadu. Mobilita
není to úplně skvělé. Tím, že jsem říkal, že je to vlastně střední light, tak ta mobilita je tomu naprosto poplatná. A to konkrétně tak, že v základu jedete dopředu 56 km za hodinu, couváte 19 km za hodinu. To jsou vážně strašidelné hodnoty, proto díky plnému vylepšení a díky turbu já jedu dopředu 60 přes 63 km za hodinu a couvám přes 25 km za hodinu. Vidíte, jak se to dá pěkně vyboostit. Určitě doporučuji, přes těch 60 km prostě se potřebujete dostat. Stačí to, že a s tím moc neuděláte, že se otáčíte pomalu. Jak věž, tak podvozek. Jste jedni z těch nejpomalejších. Na to je potřeba si dát pozor. Takže takové to objíždění tanků nebo obtáčení tanku, to ten stroj úplně neumí. Vy jste rádi, že tak nějak jako natočíte si věž, abyste dali ten zásobník a rychle raději zmizte od toho nějakého těžkého tanku. Samozřejmě, když máte proti sobě téričko bez útočné věže, tak pak samozřejmě se za ní můžete natlačit, ale určitě uvidíte v těch replayích, že otáčení tomuhle stroji skutečně vůbec nejde. I ten přepočet počet koní na tunu, také to není žádná velká hitparáda. Co se týká kamufláže, no, řekl bych to takhle. Vypadá to hrůzostrašnější, než to je, ale rozhodně to není skvělé. Prostě ale jednoduše budete mít proti sobě mnohokrát tanky typu Evan, Burak, to říkám záměrně, když je to střední tank, nějaké setry a takovéhle. Všichni vás přesvítí. Skutečně je to tak. Spoustakrát se mi stalo, že jsem musel dávat pozor na nějaké křoví, které jsem věděl, že se standardním lightem, no standardním, dobře, s Evanem, když tam najedu, tak se nespotnu. S tím to už tak slavné nebylo. Takže na to pozor, maskování není nejsilnější stránkou tohohle stroje, to určitě ne. Stejně tak dohled, no, 370 metrů základu, to znamená já tady s plným vylepšením s bratry ve zbraně, ostřížím zrakem, prostorovou představivostí a optikou v primárním slotu tady vykouzím 444 metrů za pohybu, to znamená metr před tou spotovací hranicí. Se žrádelkem, s buktami, je to 465 metrů, což už je fajn, ale zkrátka u toho lighta, kdy tam má spousta tanků 390 metrů dohled na týru 7, tak zkrátka tady ztrácíte. Proto vidíte, že nemáte příliš excelentní mobilitu na lighta, nemáte excelentní maskování a nemáte excelentní dohled. Spíše všechno je také podprůměrné. To znamená, že to, co tvoří toho lighta, že je rychlý, že je neviditelný, že vidí daleko, to u tohle stroje nehledejte a to je pro vás, no, měl by to být jasný důkaz toho, že ten spotting je zkrátka okolo těch 30% práce pro tenhle ten styl představuje podle mě, to za tu dobu, co jsem s tím hrál, představuje právě spotting, ostatní spíše se snažte rozdávat poškození, takhle jste daleko efektivnější. Buchty tam můžete dát, já jsem s tímhle strojem ještě nehořel, takže myslím si, že z hlediska plamenů OK, samozřejmě dostanete třeba motor nebo munici, to ano, máte ji poškozenou, ale můžete si ji opravit, určitě bych to udělal a pak můžete drandit dál. Základ jinak jsou z granátů APčka, no neletí to nějak rychle, ale u týru 7 asi moc nečekáme, 900 metrů za sekundu, APCRka jsou gold, 1090 metrů za sekundu, 2800 kreditů, jo, takže ten zásobník krát 5 znamená to 14 000 kreditů na zásobník, takže myslete na to, že pak můžou přijít nějaké prodělky, pár desítek tisíc, určitě ano. Samozřejmě ten počet granátů, těch 20, já považuji ty 4 klipy goldové za takový jako lepší střed, ale těch 15 je minimum za mě, určitě minimum. Pojďme na vybavení. Tenhle ten stroj je určitě vhodné vybavit turbem. Dal jsem tady stabík, aby to dělo se chovalo ještě lépe a mám tady optiku. Samozřejmě můžete to tady ještě také vyměnit za ventilaci, aby byl třeba lepší dohled, ale za mě tenhle ten setup je úplně OK. Vy potřebujete tu mobilitu, potřebujete zkrátka i ten dohled. Pokud uvažujete o nějakém městském setupu, tak se nabízí místo optiky, ventilace, případně otoční mechanismus. Tím vším určitě Škodovka nepohrdne. Ještě tříčlenná posádka, takže takové ty klasiky maskování, ostříží zrak, prostorová představivost. Mám tady například praktičnost, doba obnovení spotřebního doplňku, abych si rychleji se mohl opravit, no a pak tady z těch vlastně bonusových, tady mám právě prostorovou představivost. Mám tady zachycení signálu, doba pro určení, zda bylo vaše vozidlo odhaleno nepřítelem, je tedy snížena, vidíte, o skoro sekundu, takže to je fajn. A ještě tady mám teď rušení. Potom u toho střelce dal jsem si tady kanoníra, určitě chcete zapalovat toho nepřítele, tím zásobníkem to jde skvěle. Primární cíl může se hodit tady intuice, mám tady zoufalství a mám tady i perfektní granát, abych tedy tu rychlost toho granátu zvýšil. No a ještě
u řidiče, tady vidíte profík, maskování, inženýr, opravy, bratři ve zbrani, nic zásadního. No a ještě z toho polního vylepšení, vyladění ventilů, mám tady vyladění zaměřovacího mechanismu a odlehčená ochrana proti střepinám. Tam jsou ty 3 km k maximální rychlosti couvání. Zkrátka ta mobilita je důležitá pro vás ne kvůli tomu spotu, ale kvůli tomu, abyste někomu najeli do boku a dozad. Půjdeme se podívat už na bitvy a tentokrát to bude z Ústřicové zátoky, kde vidíte osmičky, sedmičky matchmaking. Jinak tohle to není můj replay, já jsem si tady tenhle ten replay od tohohle hráče vypůjčil, protože různé mikropeče a VGčko s tím nedá pokoj a nedá a mikropeče pak vám zruší všechny replay, nemůžete to pak pustit, no je to komplikované, nic. Myslím, že si bohatě vystačíme s takovými replay, protože je na co koukat a hlavně ukáže to, co ten stroj dokáže nebo nedokáže. Na začátku se můžete pokoušet o nějaký spotting, tady proti vám je Evan 1357 a také Škrovka T17. Tak samozřejmě ten Evan to je největší vaše noční můra, ale v podstatě téměř jakýkoliv flight si vzpomenete, tak pro vás je nebezpečný. Škoda to je 17, vidíte, že tento hraje úplně jako na sniperistu. Ten se o žádné spoty nepokouší vůbec. Ví proč, protože jakmile je na každé straně více než jeden light, to znamená více než vy, a tak se dostáváte do úzkých, prostě nevíte, kdy to přijde, kde vás kdo spotne. Ono to zní banálně, ale skutečně je to tak, možná, že by se našli dokonce, nebo našlo by se více středních tanků, které by na ten spotting byly lepší než prostě vy ve Škodě T17, ale ono to je samozřejmě poplatné celé té linii těch československých lightů se zásobníky. On tady čeká na svou příležitost a třeba ta 57, pokud by byla vystřílená, tak to by vůbec nemuselo být zlé, pokud by se mu chtělo, tak by ji dal na zásobník, pokud by znovu nabil, tak jsem to chtěl říct, jako by na dva zásobníky, ona jeho by nesundala, takže na ten jeden klip. Takže pokud by se mu povedlo šikovně ji přepadnout, tak může být. Spotnul se tam se Šturerem MLM, Škodovka mu tady dává, a docela nemilé. Střílí teda Gold, když to majitel tohohle vozidla nikoliv nemá tam moc Goldů. A je pravda, že ty Goldy u tohohle stroje nepotřebujete nějak zásadně často. Protože pokud neprostřelíte nikoho nebo někoho bokem nebo do boku těmi základními granáty, tak většinou vám ty goldy až tolik moc jako nepomůžou. Někdy můžou být takovou jako jistotou. Tak, tady Evan, já bych ho určitě naramoval. Myslím si, že to udělal špatně, protože ram proti Evanovi je určitě dobrý nápad, dobrý tak. Vemte si, že jemu zůstalo kolik? 508 hápek. No a při nějakých bídných rolech a při nějaké jedné netrefě by také mohl tomu Evanovi třeba nechat 20 hápek. A ten by ho naopak mohl ještě těžce poškodit, takže rozhodně bych takhle nepostupoval, respektive mohl by ho zničit. Teď už by to mělo být OK, ale úplně se nedaří, hold fyzika a ty šutry. No ale na takovou tu automatiku to tenhle ten stroj umí poměrně dobře, to dělo se chová obstojně. Je to 9-5, ale rozhodně na hápka nepřítel nějak zásadně neprohrává, takže všechno ještě se může změnit. Ještě je tady navíc ta 1357 a ta proti té Škrovce, no velmi rychle vám to vysvětlí, kde je vaše místo. Rozhodně, když ta 57 je proti vám plná, no tak musíte si dát skutečně pozor. Na druhou stranu s tou Škrovkou velmi rychle přebijete ten klip, no velmi rychle, prostě rychle přebijete ten klip, a můžete za chviličku, když někam si jenom zajedete, nebo poodjedete, tak můžete pokračovat v likvidaci nepřátel. Můžete takhle dobře prudit. Mně se stalo i třeba, že jsem se dvakrát vrátil k nepříteli. Jo. Hned po té, co jsem nabil. Nedal jsem třeba plný klip, ale to nevadilo. Prostě měl jsem
Měl jsem možnost na něj najet znovu, říkám po třetí, no tak ten už musel být z toho totálně mimo. Tak, ještě jeden granát a do té 1357 by to mělo stačit, že? Vyřešeno. 11.8, teď jako 15 damage, jako nic extra, super speciál, ale špatné to není. No ale když potkáte třeba nějakou škodu, to je 56, která vám nevěnuje pozornost, tak na to nepotřebujete gold. Jedna rána, druhá rána, třetí, ta byla až moc dozadu, bych řekl, a ještě jednu. Výborně, a ještě je tam zápal, taky to AATčko mohlo nechat tu škodovku, ať má borec kill, ale nevadí. Myslím si, že i tak byl spokojen, no a nakonec tady z té škodovky vytáhl, co já vím, 550 damage za krátkou chvilku. Ještě je tady někde Super Hellcat a ta T32, to není úplně nepřítel, se kterým chcete navázat kontakt, rozhodně ne tak, když o vás ví. Ale ten Super Hellcat zdá se, že neví, když možná teď tady ten schozený strom mu to naznačil, anebo to byla taktika schodit strom, aby to vypadalo, že jede tam a ve skutečnosti jede tam. Možná je všechno, ale od toho Super Hellcata si klidně může nechat dát tu jednu ránu a pak už dodělat ten klip. On si řekl, že ne, že to zkusí takhle, a jedna netrefila, druhá se odrazila, třetí vyšla, čtvrtá vyšla, pátá. Jo, takže trošičku škoda toho aimu, v těch prvních dvou granátech tam byl ten skrytý potenciál, aby ten tank dodělal a zbytečně dostal ránu. Nevadí, teď už si tam jede pro toho Hellcata, musel by mít pěkný roll, aby dal ho na ránu a dal škodovku na ránu. Tam stačí už toho nepřítele jenom loknout přes automatiku, přesně tak, a je to hotovo. Ještě T32 a nabíjí gold, což je rozumné, ale už není co likvidovat. Jenom zabrusíme do tabulky v krátkosti tankista první třídy, ale na to poškození, no, v osmičkách, no, proti osmičkám a druhý na poškození, rázem vidíte, jak stačilo vyklipnout jeden, dva tanky a okamžitě vás to vystřelí, tom poškození. Do popředí tabulky 3 kily a 1222 base expu. Ještě se podíváme na ekonomický profit, skoro 30 000. To je tím, že prostě žádné žrádlo, respektive žádné goldy. Ono to hned samozřejmě vypadá ekonomicky jinak. Ale celkově vidíte, že na to rozdávání poškození tenhle ten stroj je zkrátka úspěšnější, že máte daleko menší počet situací, kdy byste byli platným spotterem, a daleko více situací, kdy naopak se hodí, když se proměníte v toho damage dealera. Teď druhá bitva na předsunuté základně a trošku jsme přitvrdili, protože je tier 9 matchmaking. No a s touhletou sedmičkou, co tady předvádět? Můžete zkoušet spoty, ale o to je tam raději ten bečet, já bych vám skutečně nedoporučoval s tím jít spotit, dokud to není nezbytně nutné. Já vím, že i vaši spoluhráči a vlastně i vy, pokud jste hráli nějaké jiné lighty, jakékoliv jiné lighty než ty československé, tak správně uvažujete. Chtěli byste jít dopředu a tam spotit pro tým. Tady ta druhá rána, ta může přijít vás draho, protože jo, tady už ty střely, už to tady letí, ale naštěstí tentokrát to bylo bez ztráty kytičky. A samozřejmě byl to důležitý cíl, ta T71 zrušitý tam. Takže výrazně, částečně k tomu tedy pomohla pomoci škoda T17. Ten klip vystřelíte opravdu jakoby, ne extra rychle, ale já si myslím, že svižně, že to je asi to správné označení, jako těch 1,33 sekundy nebo 1,3 sekundy, to je úplně v pohodě a ideálně, když se na vás nepřítel a chvilku nedívá, no tak vy stihnete ten celý klip do něj vymlátit a je to. Tady ta křovíčka, když najedete, tak rovnou svítíte, jo, takže tady rovnou střílet. Naštěstí T25 nějakým zázrakem tady cinkla. Škoda těch kolik 3 hápek nebo kolik bylo tomu sučku, ale nevadí. I tak blesku rychle tady vyprodukováno na 550 poškození. 11-12 sekund máte znovu nabito. A je to. Jde se na věc, RHM-ko, vítaný to cíl, samozřejmě takovéhle papíráčky, ty si dáváte velmi rádi. Tentokrát to úplně nevyšlo.
Ideálně můžete zkoušet i trackovat, rozhodně tyhle ty papíráky zkoušejte i trackovat. Takový retrack, není to nic těžkého a hlavně můžete mít pak profit i z asistence případně a tak. 300 ještě asist, takže jede se, je tady ještě co čím se občerstovat, co si smlsnout, nebo na čem si smlsnout. Teď ještě 25 vojka už ze hry a tady je nepřátelský bečet. Ramovat. Samozřejmě u toho bečeta tam nemůžete čekat nějaké velké výsledky. Artina 212 tady přijela. Rozhodně na straně Škodovky je ta doba nabíjení. Tam ještě druhá Artina. Teď ještě jenom otočit věž. Vyšlo to, paráda. Ten zásobník se nabíjí skutečně rychle. Vyprodukuje se rychle, no vyplácáte ty granáty rychle a stejně tak rychle máte nabito. Když skutečně se despotnete těch 10 sekund, pak 2-3 sekundy někde strávíte, někde to objedete nebo něco a můžete znovu pálit. Takže proto, když jsem říkal v té první bitvě, že se mi stalo, že jsem takhle někoho vyprudil, že jsem na něj najel třikrát, tak si představte, že prostě já jsem jednou se despotnul, dalších 5 sekund nic, přijel jsem. Pak jsem zase odjel na 20 sekund, pak jsem se zase vrátil na dalších 20 sekund a zase jsem se vrátil. Takže to byla minuta a čtvrt hrůzy pro toho dotyčného. No ale takhle tady dáte do Artiny, dáte do Bečeta a najednou 1900 poškození a navíc je ještě do koho střílet. Ještě 6 sekund 5, IS-2M nekouká se tímhle směrem, takže je ideální. A teď už jenom ho dodělat šup, šup a než otočí věž. No, škoda, při i mé smůle by se to IS-2M jenom otočilo, pláclo by mi to tam bez doměření. No a teď už jenom KPZ-ko, ale to už vypadá, že to má za sebou, ano, a teď už prozradím, že to CS-ko už se hold bohužel nestihlo. Tohle byla bitva, která skončila M-kem, tankistou hrdinou a je tam ještě paskučou medaile za ty dvě dostřelené Artiny a od toho ten zásobník také samozřejmě je plus, když narazíte na dvě Artiny, jako se to stalo v téhle bitvě a nemáte s sebou žádného kolegu, tak žádná katastrofa se nekoná, protože vy na ten klip určitě tu Artinu dáte. Měli byste dát, protože ten potenciál toho poškození tam je. A tu druhou nemusíte hned dodělat, nebo nemusíte hned odjíždět. Právě díky tomu rychlému nabíjení vy té druhé Artině, pokud to jenom trošku stav bitvy umožní, najedete dozad a čekáte a za 12-13 sekund máte nabito a tu Artinu doděláte a můžete frknout dál. Není to jako u některých, já nevím, Lorena 40 tunka, že tam budete nabíjet, já nevím, 35 sekund a to asi vás nikdo nenechá, ale za těch 10-11 sekund většinou nikdo nestačí, pokud je to trošku větší mapa, tak většinou nestačí ti protihráči, respektive spojenci té Artiny, přijet. No a když to byl devítkový matchmaking, tak 2384 damage, to znamená 2400, a v tomhle případě se jedná o třetí místo v tabulce. Jo? Devítkový, osmičkový matchmaking, devítkový matchmaking, osmičky tam bylo, těch tam bylo docela dost, a sedmičky. A dokážete se prosadit 1327 base expu a mohlo být ještě o něco lépe. A nebylo potřeba nějak extra bláznit, vidíte, že za munici nějaký minus 16 000, přesto 17,5 tisíce kreditů vyděláno. 26 výstřelů, 25 zásahů, 24 penetrací, vidíte, že bez té prémiové munice se dokážete obejít, respektive dokážete obejít i tak, že nastřílíte. Tenhle ten stroj je to scout označením, má to ten kosoštoreček, ale není to light ve smyslu spotter, neviditelný, tančík, který od někud neustále svítí nepřítele. Ne. Tenhle ten stroj může být light, ale když už je poslední ve hře ze všech lightů, případně když jste si jistí nějakou pozicí, ale ne. Jako spotter vám neodvede nějakou extra třídu. A to se bavíme o týru 7, kde přece jenom ještě něco naspotit, nějaká šance je. Na těch dalších týrech to je prostě pak horší a horší. Znamená to ale, že by to byl špatný light za mě nikoliv. Respektive spíše byste měli k tomu přistupovat tak, že je to takový lehký střední tank se zásobníkem. A vidíte, že ten zásobník umí
umí pořádně psát a stačí dát pár klipů a máte 2500 damage, případně jako můžete zapálit. Jo. Ta doba nabíjení mezi granáty super, ta doba nabíjení toho zásobníku taky super, takže spousta právě zásobníčků proti vám se nestačí dát dohromady a vy můžete pálit znovu, což se potvrdilo i v této hře. Takže za mě škoda T17, příjemné překvapení, respektive nebral jsem to tak, že by to měl být dobrý nebo špatný tank, ale myslím si, že zábava s tím je a to je podle mě zásadní. Je to dobré na rozdávání poškození a pokud se s tím dokážete vyrovnat, tak budete s tím v pohodě a budete hlavně spokojeni. Tohle to je Tier 7 Škoda T17, určitě stroj, který stojí za to mít v garáži a zablubnout si s ním, pokud máte rádi zásobníky a spíše takové lehké střední tanky. Napište do komentářů, co vy a tenhle ten stroj. Za mě už jsem se vyjádřil, pokud chcete spotera, nespotera, tak běžte do tohohle. Neříkám, že to je úplně 1357, ale minimálně za ní musíte zaplatit na rozdíl od Škody T17. Tam žádné reálné peníze na pořízení nepotřebujete, jenom musíte hrát a expit. Tak to je všechno, díky moc za pozornost, mějte se a já se budu těšit u dalších recenzí, replayů či návodů z vodka.